Nazdar lidi, bude obří giveaway do konce tady toho roku. Já to nebudu vokecávat a ukážeme si místa, ale nejdřív otevřeme tady to Lost Lucky Blocks na začátek. Pojď, 6, 7. Hezký. Jsem fakt potřeboval, to je úplně nejlepší, co jsem potřeboval, nejlepší ze hry. Takže, nebudu to prostě okecávat a jdeme si ukázat ty místa. První místo vyhraje tady tu Ying Yang 6-7. Druhý místo vyhraje Kotéru. Já vím, že jakoby, já jsem to moc nevěděla, jak to mám seřadit, ale prostě třetí místo vyhraje Vanix. Čtvrtý místo vyhraje Radioactive Lavaka Presente, no já to nebudu číst, je to úplně debilní jméno, proč to nemůžu prostě nějak zkrátit. Pátý místo vyhraje Pop Sahur, hej! Dobrý, pátý místo vyhraje Pop Rainbow Sahur, jo? Já vím, že je to Brain God, ale prostě chápete. Pak je šestý místo Los Cucarachas 6,2 milionů. To se jako vyplatí za mě. Jako jo. No. Pak bude sedmý místo vyhraje La Grande Combinazione. Sedmý místo vyhraje Pumpkiny Spiderini. Girafa Celeste. Devátý místo vyhraje Ginger Glorbo 3,9 milionů za sekundu. A pak prostě poslední místo Tung Sahur Gold. Lidi, jak se zapojit do soutěže, je to úplně lehký. Odběr na tento channel, like na tato video a napsat váš nick do komentářů. Zkráceně vaše jméno.